No, on má jakoby to... Máš pravdu, že on jakoby dole je plastový a nahoře už je potom zase, že jo, tvrdý. Jo. Můžeš tím tak. Aha. Jsem neviděl, že má takhle dřep, jakoby to. Má takový to oblečení na sobě. Jo, má to oblečení. Jo. Jakou barvu má ten mixér? Takovej šedočerný. Teď si sníváš, že jsi nikdy neříkala pravdu, ale mám pocit, že možná říkáš pravdu. Fakt? Jo. Je to... Já myslím, že máš pravdu. Co myslíš ty? Já myslím, že kecáš. Já nekecám. Co má... Já mám jenom bytu. A potom jdeme na výlet. Já mám plišáka. Já mám mixér. Jakou barvu má ten plišák? Žlutou.